Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak stáhnout Google mapy do vašeho telefonu, tak abyste je při cestování mohli používat offline, pokud zrovna nemáte přístup k internetu. Jako první věc na našem telefonu spustíme Google Maps neboli aplikaci Mapy od Google. Po spuštění aplikace v pravém horním rohu klikneme na ikonku našeho profilu, pokud jsme přihlášeni. Pokud nejste přihlášeni, přihlašte se. Zobrazí se nám podmenu a zde vybereme možnost offline mapy. Zobrazí se nám detail stránky offline mapy. Zde už by se vám zobrazovaly mapy, které jste si v minulosti stáhli. Pokud si chcete stáhnout novou část mapy, klikneme na možnost vyberte svou vlastní mapu. Následně se nám zobrazí obdélníček, který můžeme pohybovat po mapě. Tento obdélníček znázorňuje část mapy, kterou si stáhneme offline do našeho telefonu. Pokud jste si vybrali onu část, kterou byste si přáli stáhnout, klikneme na modré tlačítko Stáhnout. Nyní se spustí stahování. Toto stahování může trvat v závislosti na tom, jak velkou část mapy jste si vybrali. Poté, co máte mapu do svého telefonu staženou, můžete si ji ještě pojmenovat. Takže kliknutím na ikonku tří teček u dané mapy se nám zobrazí podmenu a zde vybereme možnost přejmenovat. Pokud bychom si chtěli stáhnout další část, opět v horní části obrazovky, vybereme možnost vyberte svou vlastní mapu a nyní stáhneme druhou část mapy, kterou bychom chtěli mít offline v našem telefonu. Takto jednoduše si můžete postahovat mapy, abyste při cestování nebo při své dovolené mohli používat navigaci i bez přístupu k internetu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.